znamená, že olej nám hoří, ještě nechám Marťo trošku rozhořet, aby ty plameny byly dostatečné, což znamená, že olej je dostatečně nahřátý. A tady už vidíme, že nám hoří, jde nám z toho černý kouř. Už tohle, když uvidíte v kuchyni, tak to není nic příjemného a ta kuchyň vám bude patřičně podle toho vonět. Teď jsme to dělali v pátek 13. na otevřeném dni na hasičárně a já jsem říkal, že je z toho cítit McDonald, takže přepáleného tuku je dostatek. Já si myslím, že můžeme zkusit první ukázku. Jak už jsem říkal, nejrychlejší, nejúčinnější, co můžete udělat, vezmete poklici a pokličkou přikryjete olej. Necháte to tak a klidně to nechte hodinu. My to nenecháme, protože chceme, aby nám to znovu hořelo, takže pokud byste to oddělali dříve, takhle vám to znovu chytne. Ale pokud tam tu pokličku necháte ten hrnec tak a nechte ho tam, jak říkám, klidně hodinu chladnout, ono to zhasne, schladne a pak to můžete vynést. Nesnažte se to umývat, už to neumíjete. To už je na vyhození. Druhá možnost je, že vezmete hadr, ten hadr namočíte do vody, musí být namočen do vody, vykroutíte, ale nemusíte úplně moc a tím mokrým hadrem tu pokličku přikryjete a taktéž necháte tak. Ta voda nedovolí tomu hadru, aby vzplanul a ten hořící olej uhasí. Zamezí vlastně přístupu vzduchu, ten oheň nemá vzduch a tím pádem zhasne. Opět jsme to oddělali dříve, protože nechceme to uhasit. Chceme vám ukázat, co se stane, když nezachováte chladnou hlavu a vylijete na to vodu. Tak pojďme se podívat. Tak tímto způsobem, když to provedete v kuchyni, tak vám garantuju, že vám chytne celá kuchyňská linka. Tak děkuji Marťovi, aby si mi zasloužil potlesk. Tak jenom poprosím opatrně, pusťte kluky, vypadá to, že máme výjezd. Tak kluci nám jdou na výjezd, opatrně držte ty děti. Ne, že by schválně, ale vypadá to na ohlášení výjezd jednice kroutí. Jinak by nás tak rychle bez rozloučení neopustili. Takže kluci nám jdou zasahovat a třeba se vrátí a my se dozvíme kde. Ano. Tak ještě jednou, Martin.